Velká voda se prohnala Plzní. Hasiči vyjížděli k zatopeným sklepům i zahradám. Ve velkém boleveckém rybníku utonul muž. Lidé si v Malesicích už po 20. užili neckiádu. Nánosy bahna a laguny vody. Včerejší přívalové liáky ochromily některé části Plzeňska. Kanály nezvládly odvádět nápor vody na borských polích. Večer připomínala průmyslová čtvrť spíše jezero. Zde na borských polích došlo k zaplavení komunikací, kdy byl v podstatě znemožněn průjezd vozidel a my jsme museli odstraňovat ty zatopené laguny. Do problémů se dostali taky zahrádkáři v nedalekých Vejprnicích. Spláchnutá voda ze svahu se tady spojila s rozvodněným potokem a zatopila lidem pozemky i zahradní chatky. Sklep plný vody, úroda pryč, rajsky a babi, co tam všechno měla, cukety. Zahrádkářskou kolonii začali odčerpávat hasiči, včetně těch dobrovolných. Na místě už od včerejšího večera pracuje 6 až 7 hasičských sborů, což čítá přibližně okolo 60 hasičů. V celém plzeňském kraji vyjížděli v pátek hasiči kvůli přívalovým dešťům celkem k 59 zásahům. Co se týče vody, tak to bylo asi jeden z těch nejsilnějších dnů na počet zásahů v letošním roce. Na Boleváku utonul muž. Všechny složky IZS vyrazily včera odpoledne k velkému boleveckému rybníku. Z vody bylo vytaženo tělo muže bez známek života. Podle našich informací byl zemřelým 46-letý Rumun. Byla nařízena soudní pitva kvůli přesné příčině úmrtí. První obvod města připravil po nucené přestávce další sérii promenádních koncertů. Ty se budou od příštího týdne konat v parku u bazénu na Lachotíně a budou celkem 4. Začínáme ve čtvrtek 27. srpna a to si můžou naši občané vychutnat rokové odpoledne se skupinou Batalion. Stejný žánr nabízí i druhý koncert v pořadí, tedy 10. září, a představí se skupina Košík Band, jejíž repertoáru jsou taky rockové skladby, starší i mladší. 17. září zaspívá v parku u bazénu dlouholetý člen a zakladatel bluegrassové skupiny COP, kytarista a zpěvák Míša Leicht. A série promenádních koncertů ukončí takový tradiční náš koncert, a to tremolo pod vedením Dalibora Bárty, který zahraje ve čtvrtek 24. září a je to vždycky od 17 hodin. Dvacátý ročník neckiády, která startovala na jezu pod Malesickým mlýnem, byl opět přehlídkou lidské fantazie a pohádkových postaviček. Ale nejen to, na vodu vyrazilo i nezbytné občerstvení, které inspirovalo předcházející posezení u piva. Tak jsme si sedli, popili a řekli jsme si, co uděláme. Tak naše plavidlo samozřejmě je občerstvovací, i když jako soutěžní je tady, ale doufám, že uděláme radost všem účastníkům. Je to bistro, kde máme krásnou zmrzlinu, vidíte, dneska máme jakou krémovou. Velkou pozornost diváků budilo plavidlo Malesických na motivy klasické pohádky Mrazík. Malesický jsou úžasný, ty každý rok vymyslí prostě něco, na co se člověk prostě může koukat furt. Tak na ně se vždycky těšíme, no a pak samozřejmě na křimičáky, protože jsem z Křimic, no. Tohle je pecka. Tohle prostě nemá chybu. Líbí se mi všechny teda, ale tohle nemá chybu. Ta parta, že to dokáže takhle dát hromady. My jsme tady letos poprvé a moc se nám to líbí, hlavně malýmu. První zastávka plavidel byla u kilometr vzdáleného jezu, který se nedá splout a musí se přenášet. Pro posádky některých plavidel to byla pořádná dřina. Nesmí tam být. Kanoe, člun, prostě nic takového, prostě jenom toto lidská tvořivost. Mrazíkovo plavidlo mělo cestou k jezu malou kolizi. Upadla mu chaloupka pro čarodějnici. No, měli jsme takovou malou kolizi hned po startu, ale loupežníci si s tím poradili, vyvážili jsme na každém boku, takže jsme v mezičase, věříme, že dorazíme do cíle. Já jsem už říkala, my jsme chtěli zachránit Mrazíka a vůbec se nám to nepovedlo. Hned jsme se všichni utopili. Neckiáda se původně jezdila na čas, pak se ale ukázalo, že je to komplikované. Špatný, takže prostě pleme sranda, jo, kdo dopluje, vyhraje. Organizují to křimiští rybáři, my jako městské obvody Plzeň 9 i Plzeň 5 Křimice a Malesice k tomu přispíváme jako sponzoři a myslím, že se to i letos vydařilo.
Sportmánie v amfiteátru obchodního centra Plaza vstupuje do druhé třetiny. Za první tři dny se na stanovištích denně vystřídali více než 3000 návštěvníků. Děti do 15 let si odnesly přes 2000 bronzových medailí. Akce potrvá do neděle 23. srpna a vstup je tradičně zdarma. Plzeňský kraj snížil rozpočet o 394 milionů. Důvodem je výpadek daňových příjmů způsobený koronavirovou krizí. Úspory ve výši 10% z jednotlivých oblastí schválili radní. Od neděle až do čtvrtka 27. srpna bude v Lobeckém parku lidem promítat filmové trháky Doubravecký projektor. Jako první film nabídne kino Pod širým nebem Oscarový trhák Tenkrát v Hollywoodu. V hlavní roli Brad Pitt, Margot Robbie a Leonardo DiCaprio. V dalších dnech budou následovat především filmy české produkce. Občanský průkaz Čertí brko, Na samotě u lesa nebo Poslední aristokratka. Začíná se vždy v 9 hodin večer.